Tak dámy a pánové, proč jsem tady já? Filip už z části naznačil, mým úkolem je vysvětlit tady úplné slovíčko coaching a prodat ho vám. To znamená ukázat, zdali ten coaching pro vás může být k něčemu dobrý. Teď mám otázku já na vás, proč jste tady vy? V podstatě jsou asi dvě varianty, že jo? První varianta je, že jste šli zrovna okolo výstaviště Holiday Inn, nebo doufám, že to tak jmenuje ten hotel, a že jste neměli prostě nic lepšího na práci, tak jste se šli podívat, jak tady vaří, a po případě, že jste šli okolo na internetových stránkách, kde jste viděli rozjezdy, tak jste se přihlásili, kdyby náhodou, no, tak možná se to bude hodit, že jo. No a pak druhá skupina je ta, která tady šla cíleně proto, že má prostě nějaký svůj podnikatelský cíl, podnikatelský záměr a hledá každou možnost, jak ten podnikatelský záměr realizovat, rozjet. Každopádně, obě ty dvě skupiny se tady dneska dozvěděly nějaké informace, které se v tom podnikání můžou hodit. Informace z různých okruhů, které možná byste sbírali normálně několik měsíců, někdy byste se možná k tomu dostali až za pár let přes svoje chyby, a tady jsme to dostali od lidí, kteří sami tu svoji firmu rozjeli a kteří jsou příkladem úspěšných podnikatelů. Já ale tvrdím jednu věc, že mnohem důležitější, než to získat informace, a to formou nějakého poslouchání, po případě besedy, je něco jiného. Teď je otázka, co to je. Co je to mnohem důležitější, než mít ty správné informace pro podnikání. Prosím? Používat je. Asi taky. Já ale mířím někam jinam. Já mířím tam, že tím nejdůležitějším člověkem, respektive tím nejdůležitějším elementem, jste vy. Ta vaše touha tu firmu rozjet, prosadit se v ní, zabezpečit se, živit se tím, popřípadě se i proslavit. A buď to v sobě máte, nebo to v sobě nemáte. A když to v sobě máte, ale chcete to nějakým způsobem podpořit, nebo chcete to posílit, tak potom se může hodit ten coaching. Coaching obecně je univerzální metoda, která se používá v podstatě v práci. Dneska to používají většina generálních ředitelů velkých korporací. Používá se ve firmách, v podnikání, používá se ve sportu. Je nesmírně rozšířený ve sportu, aby se ti sportovci, kteří se chtějí posunout někam dál, tak aby měli možnost se zlepšovat, tak využívají coaching. Ten coaching totiž staví na tom, že ne někdo jiný, nějaký poradce třeba, nebo trenér, jako ví, co je pro vás nejlepší, ale jste to vy, ten coaching staví na tom, že vy v sobě máte něco unikátního, nějakou svoji silnou stránku, na které vy máte stavět. Nedává moc smysl stavět na svých slabých stránkách, ale stavět na svých silných stránkách. A ten coaching je metoda, která ty silné stránky může rozvíjet. Teď jak to funguje, když to zkrátím, funguje to tak, že já jako coach se vás hodinu budu ptát, takhle se budem si povídat, respektive vám budu klást otázky, vy mi budete odpovídat. Na konci po té hodině vy dáte 7200 korun z DPH. Já řeknu nashledanou a vy budete hrozně šťastná, jak jsem vám moc pomohl. Dneska to uděláme trošku jinak, protože jsem si nevzal velkou peněženku, tak to uděláme zdarma a uděláme to formou jakýchsi skupinových seancí, kdy v těch jednotlivých kroužcích se budeme bavit zase formou otázek, které budu klást, o těch vašich cílech, o tom vašem motoru, který v sobě máte a který by vás tam měl dovést. A budeme se bavit o tom, jaké konkrétní kroky vy musíte udělat, abyste v tom vašem biznisu mohli být úspěšní.